Vidíš, že prostě ta reakce na tu botu najednou není taková, jako bys to očekal, jak jsi se proježila, ale ta reakce prostě není taková, že je to možná, že ta to má už tady. Tak, takovýhle cvátome díváte pořád, dali jsme loketu verkovní ruky trošku v tělu, takové, nebylo to dobře, dojde. Kluce propadl úplně pravým bokem na vnitřní sloupek a nebral na pravou botu. Když už spálám zprava, tak on se mě přece nemůže ohnout na jednou struku do kontra postavu. A to starší, a na. Tomáši, je to mizérie. Není to?